Mrdí tam RGDčko. RGD. To ti nepomůže. Pane, počkej, ještě párkrát foukni. Nech to žít. A plivni do toho. To má dobrý žár. Nech to bejt. Ještě mu dej. Jo, jasně, takhle to tady bude sítit na hodinu asi. Ještě no. Zapálíme druhý konec, vole. Ještě víc, ještě víc. Na to zapalneš druhý. To zapalne druhý konec, ještě se spálí. Hej, to má. My tam od cukru ten hodinu. Vysypte prostě všechny ten cukr no. Na zem, na sítena. Vy moh, vole. Ty ve koho to je zapalovač, vole, barborky, ne? Je úplně retardovaný ten zapalovač. Já to na někoho na. Jo! Bubá! Pro video! Video! Bubá! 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 Ať je bubák! Ať je bubák! A kde je bubák? Já to asi posadu. Čau Kinko, to je bubák! Bacha, už se podklapí, ne? Jak to máš, to si vědět, v jakým to je stavu? Ty pičo! Postavíme bubáka! Je tam cukr! Jo, cukr! More cukru! Počkej, ne, dusíš to, dusíš to. Stop, a slider! Na to vysy pořádně. Bubák! Jo, a teď si pad na sebe, ne? Ne, já jste malý zvrdě. Ten žád! Zapálíme to! No, to si nic pletí, ale cukr nehodí. Kopni do toho! Sadej to! To je dobře. Jo! Pak to upolá! Já bych vyzel.